pondělí ve 21 hodin na ČT1. Opět vás všechny vítám se svým toulavým kolem. Dneska nás čeká cesta takovým středním terénem. Vítám vás na Vysočině, vezmeme to hezky napříč, od jihu až na sever. Máme před sebou zhruba tak 45 kilometrů, velmi krásná krajina. Já to tady velmi dobře znám, protože je to můj rodný kraj. Takže co nám zbývá? Mít dobrou výbavu, trekkingové kolo a hlavně skvělou náladu. Počasí nám přeje, takže vyrážíme. Těžko říci, které město či místo je srdcem Českomoravské vrchoviny. My jsme si vybrali za místo startu Nové Město na Moravě. Podobně jako jiná centra Vysočiny má i Nové Město bohatou historii a do ní hned můžeme nahlédnout. V bývalé radnici je Horácké muzeum. Nás jako sportovce zaujaly staré lyže. Na nich se kdysi na Vysočině začínalo. Napadlo by vás, že už před 100 lety se někdo snažil vyrobit skládací lyže? Tady jsou. A takhle vypadala školní třída před nějakými 70 lety. Na dvoře muzea je Vírský mlýnek, soubor 63 figurek poháněný vodním kolem. Postavil jej Vincenc Navrátil doma na potoku a v muzeu je od roku 1986. Muzeum nám nabízí zajímavou službu. Můžeme si v něm nechat kola a město si prohlédnout pěšky. Socha Píseň hor od Jana Štursy je pozvánkou na výstavu Pod širým nebem. V zámku na Vratislavově náměstí je Horácká galerie z mnoha díly rodáků, ale nám stačí obejít náměstí a jen se dívat. Tomáš Garrigue Masaryk je stejně jako socha raněného z dílny Jana Štursy, který se v Novém Městě na Moravě narodil. Rodáků si tu cení a to je správné. Nakonec i nádherná sgrafita na kostele svaté Kunhuty jsou dílem Karla Němce, rovněž rodáka. Kostel je nejstarší stavbou městské památkové zóny. Zdá se, že Nové Město na Moravě je velice příjemné místo k životu. Vyrážíme na sever po dálkové cyklotrase Znojmo-Jeseník. Stačí 2 kilometry do lehkého kopce a před námi u cesty leží světoznámý běžecký areál. Ano, zde se vždy v lednu běhá o zlatou lyži Vysočiny. Závod je přes 20 let součástí světového poháru. Jak to tu vypadá v zimě, znáte z přímých přenosů České televize. Na jaře bez vysoké bílé peřiny je stadion trošku jiný, že? No, já jsem v cíli, kde je Kačka Neumannová? Jo, ona už prý projela včera. Na 8. kilometru trasy přijedeme k rybníku Sikovci a to znamená, že jsme ve třech studních. V okolí vesničky ležící na zvlněných lukách je plno čistých pramenů a tak není divu, že do tohoto prostředí zasadil Bohuslav Martinů děj svého hudebního opusu Otvírání studánek. Další příjemná jízda vede přes Fryšavu pod Žákovou horou. Kdysi tu byla sklářská huť, ale ta už bohužel 260 let nefunguje.
Co ale při cykloturistice fungovat musí, to je pitný režim, takže pijte hodně, víc než jste zvyklí, je to velmi důležité. Z Frišavy jsme sjeli po málo frekventované asfaltce 3 km sem dolů do Kadova. Kadov je malá vesnička, no i když malá. Dříve tady bývaly dokonce druhé největší železárny na Moravě. Dneska je to důležitá křižovatka dálkových cyklotras. Ze severozápadu sem vede Praha-Brno a na severovýchod potom Znojmo Jeseník. Tak, tady v Kadově mají ještě jednu takovou raritu, což je Kadovánek, to je takový místní likér, ale ten opravdu zrovna do pitného režimu patřit nemusí. No, tak jsme se osvěžili a jedeme dál. Více než 3 kilometry jedeme ve stínu, hustým jehličnatým lesem na rozcestí Blatky. V létě a na podzim to je vysněné místo houbařů. Hříby se tady dají z mechu a kapradí sbírat z kola. Cesta lesním tichem pak stoupá do sedla mezi dvěma skalními útvary. Jsou to Malinská skála a Drátník nebo také Dráteničky. A je to přírodní památka, ale horolezci si některé cvičné cesty přece jen mohou zkusit vylézt. Údolí dejme přednost trnkám a rozhlédněme se po Milovech. Jsou dokonce trojí. Moravské, české a prostě Milovy. O všech ale platí, že je v nich Milo a proto patří k oblíbeným rekreačním místům. Názvy také naznačují, že se ocitáme na česko-moravské hranici a současně i na hlavním evropském rozvodí. Od rybníka doporučujeme vyrazit na Milovské Perničky, přírodní památku. Tvoří ji tři vrstevnaté skály, na jejich plotnách jsou skalní mísy Perničky. Mají až 80 cm v průměru a hluboké jsou 15 až 30 cm. Mísy vznikly větráním ruly a činností vody a jméno dostaly podle toho, že připomínají nádoby na mletí máku nebo obilí, kterým se tu říkávalo perny nebo perničky. Kilometr od nich jsou v lese čtyři palice. Skální útvar je tvořen čtyřmi mohutnými pilíři ruly. Nejvyšší je 33 metrů nad okolním terénem. Jsou přírodní rezervací a proto třeba horolezci nesmějí používat magnézium. Kdo se ale vyškrábe na vrchol, dá se tam dojít i bez lana, je odměněn nádherným rozhledem. Z Milov jedeme proti proudu řeky Svratky, kde, jak víte, kvete rozrazy. Čekají nás nejdřív moravské a potom české křižánky. Ty jsou zajímavé tím, že se tam poprvé na Vysočině používaly lyže a dokonce se tam vyráběly pilníky. Zajímavé spojení, i když proč ne. Každopádně je tu tak krásně, že se to tu vždycky jenom hemžilo malíři. Jmenujme alespoň pár z nich. Josef Fiala, Karel Balíček, Jan Odvárka, Fedor Antonín Kracík, Josef Jambor, Jindřich Bubeníček. Ty všechny okouzila krajina Vysočiny stejně jako naši kameru, která se, jistě neuměle, pokusila podívat na tu krásu kolem elektronickým štětcem. A ještě jeden obraz, pečlivě opatrovaný jako ostatní na městském úřadě ve Svratce. To je Antonín Odehnal, který pro městečko vytvořil sochu houbaře. Je to jen potvrzení, že o těch houbách jsme si nevymýšleli. Nad Svratkou, tedy městem, stojí rokokový lovecký zámeček Karlštejn. Byl postaven za 10 let od roku 1766 a Alois Jirásek v něm nalezl inspiraci pro svou lucernu. Cestou zpátky se můžeme zastavit na golfovém hřišti, jednom z mála, která fungovala i za minulého režimu.
je v provozu od roku 1932. Ve městě je i jediná rychlobruslařská dráha u nás, pravda, pokud je příznivé zimní počasí. A to pak v sousedním Svratouchu burácejí motory plochodrážníků na ledě. Jo, když se něco umí, tak je to brnkačka. Jedeme po značené trase číslo 343 a když vyjedeme z lesa, leží před námi kameničky, stulené na úbočí Vojtěchova kopce. Když Antonín Slavíček vyšel ze dveří svého domu, tak první, co uviděl, byl Vojtěchův kopec. Tady a v blízkém okolí vznikl nejslavnější soubor jeho obrazů, z nichž ten vůbec nejslavnější se jmenuje u nás v Kameničkách. No a roubené domky, kterých je tady pořád ještě spousta, ty jsou možná z doby, do níž Karel Václav Rais zasadil děj svého románu Západ, který se odehrává také tady přímo v Kameničkách. A propo, Karel Václav Rais Antonínu Slavíčkovi tenhle ten domek sám našel. My mezi břízkami ze Slavíčkových obrazů a domy z románu Karla Václava Raise míříme na severozápad do Hlinska, které leží na okraji chráněné krajinné oblasti Žďárské vrchy. Už v 11. století tu byla osada Hlína. Našly se zde dokonce antické mince. Osada asi zkvétala rychle, protože už v roce 1518 je Hlinsko zakresleno na známé Klaudiánově mapě. Na břehu Chrudimky dnes na staré časy upomíná soubor staveb lidové architektury, zvaný Betlém. V domcích kdysi bydleli řemeslníci a od roku 1995 je Betlém památkovou rezervací lidové architektury. Dnes jsme se věnovali slavným rodákům a tak odkazem jednoho z nich můžeme také skončit. V Hlinsku je jedno z nejstarších muzeí u nás, otevřeno v roce 1874. A je v něm také výstavní síň, která je věnována sochaři Karlu Lidickému, toho vidíte tady za mnou, který byl jedním z nejslavnějších sochařů českých minulého století. Dnes jsme projeli krásným krajem zhruba 45 kilometrů a téměř stejné množství umělců zde také zanechalo v tomto kraji svou stopu. Možná to bylo trošičku neobvyklé spojení, ale jistě mi dáte za pravdu, že to stálo za to. Inu, můj rodný kraj, takže příště se na vás opět těším a hlavně dobrou náladu sebou.